Dobrý den, jmenuji se Petr Ivanko a dnes pro vás mám tento prostorný dvougenerační dům, který najdete v klidné části Slatina. Dům je ideální pro větší rodinu nebo pro ty, kteří hledají kombinaci vlastního bydlení a investice. Pojďme se na něj podívat. Dům je situován v klidné části Slatina, které vám nabídnou veškerou občanskou vybavenost a blízkost krásné přírody. Je ideální pro ty, kteří ocení pohodlí i soukromí. Přičemž do centra Chrudimi se dostanete za pár minut. V domě najdeme dvě bytové jednotky. V přízemí je dispozice 2+1, který prošel v posledních letech významnou rekonstrukcí. Například kuchyně byla modernizována v roce 2020. Koupelna je zcela nová z roku 2023. Ve druhém nadzemní podlaží je prostorný byt 3+1, který nabízí komfortní bydlení s podlahovým vytápěním v koupelně a renovací z roku 2010. Dům je celý posklepený a nabízí mnoho úložného prostoru. I když zvenku by si zasloužil trochu lásky, uvnitř vás čeká příjemné a moderní bydlení. Vytápění zajišťuje tepelné čerpadlo a o ohřev vody se stará bojler. Tento dům má vše, co byste mohli potřebovat pro pohodlné bydlení a ještě něco navíc. Pokud vás zaujal, navštivte můj web petrivanko.cz. Tam se dozvíte více informací a kromě toho nalezete i virtuální 3D prohlídku, díky které si celý tenhle dům můžete projít z pohodlí vaše domova. Pak už mi stačí jen zavolat a půjdeme se sem podívat společně. A mějte se moc hezky.